Gordon! Já jsem 30 let starý. A před 2 týdny jsem měl narozeniny. Dneska je 5. března. Příběh povídky Růže pro Algernon se odehrává v polovině 60. let minulého století v jednom americkém sanatoriu. Hlavním hrdinou tohoto příběhu je mentálně zaostalý mladík Charlie Gordon, kterého geniálním způsobem stvárnil Jan Podněšil. Vše se točí kolem jednoho neobyčejného pokusu, který byl zprvu aplikován na myši jménem Algernon. Dneska to patří povinné četbě v Americe. A dostala Pulitzerovu cenu jako Pulitzerku, myslím, že jo, jako povídka roku. A je považovaná do dneška za jednu z nejlepších povídek vůbec, co kdy prostě na světě kdo napsal. Až takhle dobrá povídka, ta předloha té hry to je. Ty můj malej broučku, uplakaný kloučku, ty můj malej kozlíku, ty můj malej oslíku. Já mám strašně rád, je to opravdu moje srdeční záležitost. Ten příběh je nesmírně silný a bytostně se mi dotýká i mého životního příběhu. Napadlo mě tehdy to, co se ukázalo jako šťastný, že by to mohl hrát Honza Podněšil a že to může mít zvláštní sílu, protože samozřejmě my vnímáme neustále nějaký osud, to Honzi známe to. A tady to nějakým způsobem vlastně hrozně dobře rezonuje s tím Charliem Gordonem a s jeho nějakou vůlí, takže tady to doplnění toho konkrétního herce a jeho story a story té figury vytváří cosi, co je podstatně neopakovatelné. Ta zkouška byla nejzlejší než všechny ostatní, protože jsme to dělali 10krát s různými budištěma a Algernon vždycky vyhrál, vždycky! Mám pocit, že nastavuje ten příběh a Charlie Gordon i zrcadlo jaksi divákům. Když jsem to četl poprvé, tak jsem si uvědomoval, jak to vlastně máme my srovnaný z hlediska měřítek hodnot jako s tím, co pro nás znamená pojem láska, přátelství, možnost pracovat, jaksi zaměstnání, mít přirozenou inteligenci, svoji chytrost, vztah. A to všechno se tam objevuje a desítky dalších jaksi pojmů momentů, kdy Charlie Gordon tím, že je vlastně takový čistý, nezatížený ničím, i v rámci toho začátku, to jeho čisté mysli nebo ne, neposkvrněné, byť jako se sníženým IQ, tak vlastně přináší jasný pojmy, které nejsou ničím poznamenaný, nepředpokládá, že by někdo mohl myslet než čistě, než rovně, než přímo. Držte huby a nech to napokojí, není to jeho vina, nechápete? Co může dělat? Ale pro boha, to také člověk! Je to prostě příběh člověka, na kterým proběhne ten pokus a jemu naroste to IQ do extrémní výšky a pak zase bohužel spadne a vlastně my jsme sledujeme oba ty pohyby. A vlastně kromě toho, že je to strašně, já nevím, dojemný, strhující, zajímavý, tak vlastně myslím, že tam člověk prožívá, já nevím, třeba svoje mládí, svoje dětství, to, jak něco viděl nějakýma očima, pak zjistil, že je to jinak. A ten hlavní hrdina to vlastně takhle prožívá, takže ta jeho cesta nahoru v tom IQ a dolů je něčím podobná nějaký naší cestě do nějaký dospělosti a do nějakého stáří. V jednu chvíli říká Charlie, pane bože, prosím, ať nezapomenu číst a psát, když se dostane do takové fáze. Potom, a nezapomenu na okamžik, kdy pan spisovatel a dramatik, pan Josef Topol, třeba se byl podělatý v tom představení. A byl úplně zasažen v tomhle okamžiku, potom mi to vyprávěl, když to nikdy neuvědomil, co to třeba pro něj osobně znamená. Jo, a pro každého, kdo to vidí, tam se může najít podle mého názoru okamžik, jaký paprsek, který zasahuje právě jeho. Takže je to opravdu mimořádný příběh a jsem za to rád, že to můžeme hrát. A zdy se na druhou stranu dalo říct, že jste genius. Někdy cítím, že oblasti vašeho vědění jsou taky limitovány. Tato povídka se hraje již 15 let a má za sebou více než 650 repríz. V tomto ohledu patří mezi nejenom české, ale možná i evropské rekordmany. My jsme o tom, když jsme mluvili, co si s tím počít, že to vlastně hrajeme tak dlouho. A dohodli jsme se, že prostě to nejde vnímat jinak než jako obrovský dar. Jo, že samozřejmě je tam nějaká, nevím, psychická únava, samozřejmě tam dochází k nějakému jako opotřebení, musíte s tím nějak pracovat, aby vás to pořád bavilo. A jak to má vypadat, scéna je nová. Ale že to prostě je dar, že to je obrovský štěstí, mít takovouhle věc, moct ty prostě hrát,
A fakt nás to baví a věřím, že ještě pár let bavit bude a že to bude fungovat. My se snažíme nabídnout energii vlastně divákům a ten příběh, a když cítíme, že to zajímá, tak se vlastně vrací zase od diváku energie k nám a dojde k úžasnému jaksi prolínání a proudění těch energií, které se navzájem posilují, a je to něco fascinujícího, je to úžasný. A i když tady jsem třeba hodinu a půl hodinu a 40 minut na jevišti celou dobu, tak necítím, že bych byl potom představení třeba unavený nebo tak. Nevím, co jsem dělal nebo proč jsem zase zloutý. Možná, podíváš, se nás nestačí.